Ahoj, vítám vás v naší české pobočce Snílci, která patří pod světovou značku DreamWorks. Jestli dovolíte, ráda bych vám ukázala, jak to tu chodí, kde co máme. Začneme s důležitou částí a to jsou herci a herečky. Já taky ne. Jo. Jsou tak dobré, že umí poslouchat i na pohled. Láďa hrušky! Tady máme zvukaře. Raz, dva, tři. Důležité kaskadéry, kteří jsou známí i za našimi hranicemi. Prosím tě. No co je? Chci už dělat sám. A ty jsi ještě horší. Pokračujeme hlavkou, která klape o 106. Potom důležitým technikem a nejdůležitějším režisérem. Rychle, rychle, kvítáme! Doufám, že se vám naše studio líbilo.